Pojďme si spolu vyrobit stylovou papírovou hvězdu Papirueta. Začneme tím, že si u sady rozbalíme obal a podíváme se dovnitř. Vevnitř najdete 2 výstuže, provázek, suchý zip a 8 předpřipravených papírových dílů. Tady je návod krok za krokem a tady jsou šablony střihů. Začneme tím, že si připravíme základní díly. Jeden si vezmeme a takto ho rozevřeme. Vidíme 3 sklady. 1, 2, 3. Najdeme si prostřední sklad a takto ho ohneme dovnitř. A uhladíme. To stejné uděláme i na druhé straně. Najdeme prostřední sklad, ohneme dovnitř a přitlačíme. Vznikne nám z toho takový pytlík. Dole je ještě klopa, kterou také podle skladu ohneme a přitlačíme. Takto máme složený základní díl. To stejné provedeme s dalšími 7 díly. Nyní dokončíme základní díl tím, že přilepíme dolní klopu. Naneseme na ní trochu lepidla, stačí opravdu trochu, a přiklopíme. Šablony střihu najdete v horní části obalu. Jsou tam 3 střihy a my si nyní vybereme, kterou hvězdu si vystřihneme. Střih číslo 1 v modré lince. Tady je základní střih na hvězdu. Střih číslo 2 má průstřihy po stranách a poté vypadá jako sněhová vločka. Tady. Střih číslo 3 je tento zubatý. Fotografie všech 3 střihů najdete na e-shopu a Instagramu. Já si nyní vystříhnu střih číslo 1. Vezmu si nůžky a jdu na to. Šablonu mám vystřiženou a nyní mohu překreslit na všechny papírové díly. Pečlivě zarovnám spodek i boky šablony, vezmu si tužku a takhle jednoduše si šablonu obtáhnu. Šablonu obtáhnu i na zbývajících 7 dílů. Nyní si každý díl podle nakresleného obrysu vystřihnu. Základní díly mám připravené a vystřižené, takže se můžeme pustit do slipování hvězdy. Kam lepidlo nanášíme, je vyznačeno na každé šabloně. Jedná se o cca 1 cm široký pruh, ze zhora dolů, ze strany na stranu takové velké T. A můžeme začít lepit. Nejlepší je tekuté disperzní lepidlo. Začneme takhle ze zhora dolů, ze strany na stranu. Takhle je to vidět. Můžu přiložit další díl, ten zarovnám ze spodu i ze stran a přitlačím. A pokračuju dále s dalšími 7 kusy. Tak mám tady poslední díl, tak toho přiložím, přitlačím. A pozor, ne, na poslední díl už lepidlo nenanášíme. Než dáme hvězdu uschnout, nalepíme na ní ještě poutka. Lepidlo na poutka nanášíme do vzdálenosti zhruba 1 cm od oka. Takto. Zase silnější vrstvu lepidla. Najdeme přibližný střed a přilepíme. To stejné uděláme i na druhé straně.
Hvězda už vypadá tak, jak má, zatížíme ji knížkou a necháme schnout alespoň 20 minut. Lepidlo už uschlo a zbývají nám poslední 2 kroky. Přidání suchého zipu a provlečení provázku. Suchý zip rozpojíme a jednu jeho část umístíme do horní části jednoho poutka a druhou na druhé poutko. Můžeme to i odměřit, aby po rozevření byly přesně naproti sobě. Teď už stačí jen provléknout poutky provázek a hvězda je hotová, můžeme ji pověsit. Tak co na ní říkáte? Já myslím, že super! Další barevné varianty i doplňky najdete na www.papirueta.cz. Ahoj!